Takže ahoj lidi, se jmenuji Griga. Kurňa, už mi to spadlo. Ahoj lidi, já se jmenuji Griga22 a ukážu vám můj Minecraft dům. Díky, hezký, že jo. Natáčím to z mobilu, tak se nedivte té kvalitě. Tady to je můj sestřenky dům, takovej. Hele, sestřenka. Tamhle sestřenka. Ten kor. Tak zatím čus lidi. Ahoj.